Jeden dospělej, dvě děti. Městský úřad v Kralupech nad Vltavou, sobota, 8 hodin ráno. První zájemci se registrují na tradiční pochod do Okoře bez oře. Nízké teploty kolem 2 stupňů nad nulou věští, že účast nebude tak hojná jako v minulých letech. Přesto si tuto událost nenechali ujít nadšenci turistiky z blízkého i dalekého okolí. Jsme přijeli z Kamenného mostu a rozhodli jsme se, přechodíme pravidelně a baví nás to. Taky se potkáme s přáteli a dá se říct, že další důvody, aby jsme se rozběhli na prčice. Motivace je něco udělat pro naše tělo. Vzduch, prostě do přírody. Já chodím Praha prčice i, takže pro nás to nedělá žádný problém, hlavně kvůli psovi, že se proběhne, i když se může běhat, ale prostě je to jiný, ty pochody jsou jiný. Chodíme každý rok, teď už asi po 10. no, pro 12. Jdeme klasika, Budeč, že jo, přes Budeč, Záklany a tady tudy, no. A jdeme pěšky do Kralup, nejedeme vlakem jako některý. I tento rok měli zájemci na výběr absolvovat trasu na kole, pěšky nebo během. S tím, že hlavní trasa vedla přes Minice, Rusavky, Otvovickou skálu a Okorské údolí. Pěší jsou základní na Okor přes 14 kilometrů. Když se jde zpátky, tak to dá pak necelých 30, případně pak ještě nabídnu ta dlouhá trasa 50 km tady z Kralup na Okoř. Pak jsou cyklotrasy, tam vlastně doporučujeme 30-kilometrovou trasu na Okoř, případně dle vlastního uvážení člověk může jít, kudy chce. Může jít odkudkoliv a přihlásit se k pochodu v cíli. Posledních pár let funguje i běžecká turistika, kdy vlastně je start jak tady, tak v Zákolanech. U zříceniny hradu Okoř bylo pro účastníky připraveno občerstvení a zábavný program pro děti. Všichni účastníci obdrží diplom, pamětní záložku do knihy a náramek s nápisem Do Okoře bez oře. Mají možnost si dát tady u nás cílový razítka. Je pro ně tady připravena taková geohra, kde můžou pomocí šifer rozlušit různé nápisy. Většina účastníků dorazila zdárně do cíle a neskrývala nadšení. Myslím si, že to vyšlo jako úplně krásně a mně se to líbilo. Určitě jako příští rok bych šla znova. Mám radost, že jsem došla. Trošku bolej nohy, člověk celý týden sedí v kanceláři u stolu, takže jako 14 km v noze jen tak z čisté jasná, ale dobrý. I přesto, že během dne panovalo spíše chladné počasí, dorazilo zde do cíle na Okoř téměř 400 lidí. David Vilček, Kralupy TV.